Pojď, pojď si do toho, pojď, pojď, pojď. 15 sekund, pojď. To ne. To nějak Graves, ty vole. To nějak Graves. 7 vteřin. 5, 7 vteřin. To nějak Graves, ty vole, dobrý. Fuj. To nějak Graves, ty vole. Opravdu fuj. Já nemám náboje, aha, no, tak to víš. Dobrej, myslíš, že potřebuješ se mnou? Sraná. Káforská jedna, připravená. Káforská. Katy Perry. Hamburg zývá, dobrý. Já myslím, že pěkný. Pojď, skočíme si padákem. A já pro tebe jdu. Kdyby jsi slyšel nějakou nějakýho bzučáka, tak jsem to já, jo? Jo. Už mě vidíš? To navedu. Ti na vádičku. Dobrá přistávka. Ty vole, kde jsi tady zalomil, vole, o to. Sedej. Teď si tam sklížený jak... Ty vole, Kompandre, vole. Já jsem zabalen. Ty král kompandre. Ty ti tak zdržený jako bandre. Já jsem měl kouzlo. Ty vole, počkej až po druhý. Ty husíčko, to je taky hustý. To večer se posedem. Taktický no. Tam bude výstřílení, tam jich je teda brutálně. Tady to je takový... Tady je hrozně málo. Takový, je. Yeah. Takový plnění úkolů. To zvedne z metru, ne? To je jasný, to jdu. Co je to? Na Davidsona. Co to je Davidson, ty co snad vidíš na první pohled, ne? Davidson. Na Davidsona. No, jasně. Na Davidsona, jasně. To je známý... Trik, ty vole. Známý kumák, Davidson. Ty vole, dobře. To je pojmenovaný po Richie Davidsonovi. Přesně. Richie Davidson. To je zlávý. To je ťák, no. Já si vím, to je to. Tam je lepší brambora. Kámo, tam je lepší brambora. Jdu pro něj. Máš i tam lepší Boeing. Ty krása, tady je krásný, ukaž. Tamhle, vidíš tamhle to? A tohle klasicky jde. No ale pěkný, ale. Tohle je ono. Si vem tohle. Jede. Elektro, jo, takže to je... Jo, elektro, čudí, to je ty vole, jak... Ty vole, já vezu drogy. Ty vole, oh, tak to je... Ale já mám... To je z balzy. Já mám dva kalorický, koukej. Dva kalorický. Slušný, já mám z balzy, ty vole. Ty vole, to je bombardér, ty vole. Ty vole, slušný, ale pozor. To má taky rychlý. Ty krávo, to je bambitka, ty. Slušný. Vidím tě zezadu. Když smačkneš pravej touchpad dolů, tak vidíš pohled zezadu, vidíš to? Vidíš se? Ne. No jako za sebe, že vidíš. Jo, pravej. Jo, jasně. Jo. Ty vole, ty už tam děláš nějaký 15. Zkus udělat tohle. Ty krávo, tak to si neměl. Tak to bylo matr, ty vole.
byla metr. To vůbec neforuje. Ty vole, se. To vůbec neforuje tohle. Ale můžeš dělat takový, že jsi zraněný chvíli. Ale má to zvyk, ty vole, teda. Ten má zvyk. Ty vole, a ty v pohodě ne? Já no, no úplně ne. Úplně ne zase, ty vole. Já se dívám na tebe. Já ty tady zamáznul, jo. Ahoj. Já se zamáznu. No jo, ty je tak. Počkej, tak je... To by sere, ty. To je škoda, že nejde letadlo. A když se koupíš pro nějak to půjde, ty. Ježiš, já to jsem nechtěl. Takže jo, tak jo. Taky. Taky. Ty vole. Já se na ně aspoň podívám, co to je Aero. Mám jako ponožky. To se pojď podívat, vole, je hezký. Ty vole, hezký, ty vole. Jak si točí tady do kolo, ale sleduj. Sleduj, jak si to... Tak to jo, to je škoda.